Dnes se podíváme na další z šesti hlavních klanů úlových měst. Klan stejně houževnatý jako Černá Ruda, kterou dolují a která jim přináší bohatství. Klan Orlok. Kdokoliv z vás může v klanu Orlok vystoupit na jeho vrchol a vládnout, pokud si myslí, že je na to dostatečně tvrdý. Crutch Cinderjack, dozorce otroků v těžebním táboře Spoiltown. Orlokové, jejich duše jsou kované ze železa. Houževnatost je jejich nejsilnější vlastností. Říká se, že jednodušeji vydolujete tunu Černé Rudy z půdy Nekromundy, než byste měli změnit přesvědčení jediného člena klanu Orloků. Drží se svého železného kodexu. Gang je víc než celý klan, ale klan je víc než vše ostatní. Historie tohoto rodu sahá až mezi původní nomády obývající Velkou planinu, která se rozkládá jižně od palatinského klastru. Planinu nejprve zaplnili trosky zničených letadel a raket z doby osidlování Nekromundy. Prach a popel pak zanášel vraky strojů, které byly ponechány svému osudu. Postupně se k tomu přidal různý úlový odpad. Velké planině se začalo říkat prašné pustiny. Nomádi prohledávali Velkou planinu a zajímavé věci přicházeli vyměňovat k úlům za pro ně důležitější zboží. Jídlo, vodu a zbraně. To zaujalo dva z největších klanů v úlových věžích. Orlund a Orlok. Orlandus Orlok byl jedním z tehdejších bosů, který disponoval největším vlivem mezi ostatními gengy klanu. Právě on se svou rodinou se jako první vydali společně s nomády na Velkou planinu k průzkumu. V jedné obzvlášť silné prachové bouři, která je zastihla, se uchýlili do starého vraku, aby přečkali nepřízeň osudu. Ukázalo se však, že osud je Olanovi nakloněn. Před bouří se totiž schovali do starodávné meziplanetární lodi, v níž bylo zachováno spousta důležitých archeotechnologií. Orlandus díky rabování vraku během následujících několika let potichu zbohatl. Moc jeho klanu Orlok rostla a jeho vliv byl stále větší. Orlandus byl schopen podmanit si své konkurenční klany Kamund, Cinderjack a Merdena, čímž získal dostatečnou sílu na to, aby se rodu Orlundu postavil v otevřeném konfliktu. Tento klan totiž ovládal největší těžební doly Černé Rudy na Nekromundě. Z této rudy se, kromě primárních kovů, jako další látka extrahuje také prometium. Velmi ceněná surovina, která je používaná nejen jako náplň do všech druhů flamerových zbraní, ale také k pohonu vozidel a některých kosmických lodí Impéria. Bylo na snadě, že získání kontroly nad těmito doly a distribucí rudy přinese další nárůst vlivu Orlanduse Orloka. Válka mezi klany Orlok a Orlund trvala několik dalších desetiletí. Orlokové na svou stranu postupně získávali většinu nomádských klanů z pustiny, ale také silnější klany Vosak a Eshaki z jižně položeného klastru Muneroth. Z trosek bývalé kosmické lodi, která Orlandusovi přinesla pouze přístřešek před bouří, se stala pevnost chytře ukrytá v prašných dunách Velké pustiny. Desetiletí úporných bojů, přepadávání dolů nomády a ostatními klany, osvobozování pracujících otroků a hlavně zvyšující se nelibost vládnoucího guvernéra Helmora, kterému se nelíbilo značné snížení dodávek Černé Rudy do zpracovatelských továren na Prometium, zapříčinili úpadek klanu Orlund a jeho postupnou porážku. Konečnou smrt tomuto klanu přinesla zrada z vlastních řad. Kaylana Orlund, nejmladší dcera vládnoucího bose Vetrixe Orlunda, sama tajně navrhla sňatek s Orlandusovým nejstarším synem, Kavarem Orlokem. Tato důležitá událost se odehrála ve zničeném císařském chrámu v pustině, kterou Orlokové přejmenovali na Katedrálu Ash.
Poslední členové zanikajícího klanu Orlund byli vyhnáni do pustiny. Zatímco klan Orlok zaujal své pevné postavení mezi hlavními klany Ulu Primus. Z Helmorova pověření jsou od té doby zodpovědní za těžbu a dodávky černé rudy do Ulu Primus a také následné výroby železa a dalších produktů z této ceněné suroviny. Začalo se jim říkat klan železa. Název měl ukazovat na dominanci klanu v těžebním průmyslu. V současnosti je to již ale hlavně synonymum neochvějné vůle a určité tvrdohlavosti jejich lidu. Stále také drží monopol na obsluhování konvojů odvážejících nepotřebný úlový odpad do prachové pustiny. Byť tedy mají své nezastupitelné místo v Úlu, za své domácí teritoriální území považují hlavně těžařské doly a také cesty procházející pustinou, spojující úly mezi sebou. Tyto komunikace patří pod jejich kontrolu a mají na ně velký vliv. Velký příjem získávají právě díky vydávání průzkumných licencí komukoliv, kdo chce tyto cesty využít. V pustině je těchto cest spousta a většina není zakreslená na mapách. Při pohledu z výšky pak vypadají jako obrovská pavoučí síť, spojující úly s roztroušenými vesnicemi nomádů. Celé této infrastruktuře se říká prašné cesty. Tuto výsadu a svá dosažená vítězství si ale celý klan Orlok musí tvrdě bránit před starými i novými soupeři. I když celému klanu stále roste jeho moc a vliv, mezi gengy uvnitř klanu začínají vznikat různé neschody. Nejvyšší bosové Orloků se snaží klanovou různorodost udržet bez spojenectví a bez vzájemného hašteření. Toto se bohužel nedaří tak, jak si představovali. Jedno orlocké pořekadlo zní, kdokoliv může vystoupat na vrchol mezi bosy klanu Orloka, pokud si ovšem myslí, že je na to dost silný a odolný. A tvrdohlavost Orloku jim umožňuje, aby se každý člen snažil tomuto pořekadlu dostat. V každém případě kombinace drtivých výkonnostních kvót, snaha všech k užívání si získaných privilegií a špatná bezpečnostní situace v těžebních táborech zapříčinila mocenské boje mezi jednotlivými klany. Nekonečná stereotypní otrocká práce také zapříčinila vzpoury u nyníže postavených v hierarchii Orloků, takzvaných drač. Nejsou o moc víc než otroci a zajišťují těžkou a špinavou práci, nejčastěji v těžebních dolech. Na rozdíl od jiných klanů využívajících otroky, dračové vlastní něco, co jiným otrokům chybí. Jména. Tím jsou považováni za orloky a mohou se připojit ke klanům, pokud prokáží své schopnosti. Pro ně samotné je to pak východisko z drtivé chudoby Nekromundy. Mnoho takových otroků však svou šanci promarní a ve své nezávidění hodné pozici zůstanou po celý svůj krátký život. Jiskra rebelie byla zažehnuta a vše začalo v jednom z největších těžebních míst na černou rudu, nazývaném Big Hole, severně od palatinského klastru. Povstání se rychle rozšířilo po orloky spravovaných těžebních táborech. Velké gengy z Úlu těmto povstáním nevěnují pozornost, jelikož se odehrávají v pustině mimo Úl. Nechali proto i v tomto případě tento vnitřní problém na řešení orlockých gengů a bosů z prašné pustiny. Následný bezohledný a tvrdý zásah těchto početných gengů proti povstalcům sice záhy vše vyřešil, nicméně hrozilo úplné zničení celého klanu. Ukázalo se, že starobylí zastánci tvrdé linie vedení a nostalgického vzpomínání po dnech, kdy klan vedli zatvrzelí prospektoři pouze silou, ale neschopní plnit jednoduché úkoly, přestávají mít podporu. Bylo vidět, že lidé žádají změnu. A změna přišla od mladých členů železného klanu. Potomek bose Orloků, Eivor Orlok, s pomocí mladé Rey Merdeny, povstalecké dcery patriarchy rodiny Merdena, založili nový a silný gang Scaled Fist. Velmi rychle získali množství mladých členů a přišli s plánem použít rebely k přeměně z kostnatělého klanu Orlok. Uzavřeli oboustranně výhodné dohody s nejsilnějšími povstaleckými vůdci pro posílení své pozice a oslabení svých oponentů. Vše se dělo bez vědomí starých bosů,
kteří se neustále opájeli vědomím, že jsou nedotknutelní. To platilo jen do doby, než byli bez milosti vyhošťováni do pustin, bez možnosti návratu, pod pohrůžkou smrti. Brzy byl gang Scaled Fist znám po celé pustině, ale častěji se jim říká ti noví Orlokové. Toto je důležitá změna, která do celého systému vedení v pustinách přinesla čerstvý vítr. Nový klan Orloků si zajišťuje vládu nad obchodními cestami pustinami a stává se hlavním nástrojem moci mimo úlová města. Během nové doby se objevují jak staří, tak noví soupeři, aby srazili stoupající vliv klanu Orloků a Dům železa, tak musí opět bojovat o své tvrdě vybojované državy. Nové vedení klanu rozhoduje o rozdělení moci. Je to moudré rozhodnutí a v historii klanu je to precedens, který nemá obdoby. Každá rodina má svoji vlastní roli a zodpovědnost za něco jiného. Orlok jsou nejpočetnější, ale ponechávají si velení hlavně v úlových městech. Rodina Kamund převzala velení nad těžebními doly Černé rudy. Cinderjack jsou mechanici a motoráři. Přebírají zodpovědnost nad celou technologií klanu. A Merdenové přebírají přímou kontrolu nad získanými obchodními cestami v pustině. Orlokové si tak zajistili výsadní místo jako silný hráč v politické hře mezi úlovými klany na Nekromundě. Jejich největší intrigy dosáhly maxima v neschodách, které mají se stínovým klanem Delak. Vše začalo, když Orlokové pravidelně sabotovali dodávky lukrativního zboží klanu, kterou jim zajišťovala obchodní smlouva se šlechtickým rodem Ulanty. Je nutno říct, že Delakové neplatili Orlokům takzvané mýto za využití prašných cest pro dodávky tohoto zboží. Když místo toho navíc tuto lukrativní obchodní smlouvu od rodu Ulanty obdrželi Orlokové, věci se vystupňovaly. Mezi oběma klany propukla válka, ačkoliv obě strany dávaly pozor, aby neupoutali Helmorovu pozornost. Nasledovaly sabotáže, vraždy a osobní msty, které si vyžádaly tisíce životů na obou stranách. Po letech utajovaných bojů mezi oběma rody přichází rána největší. Lord Hagen Orlok je zavražděn zabijáky klanu Delak. Klan Stínu se dokázal dostat dostatečně blízko k Hagenovi pomocí polymorfních zabijáků, známých jako Faceless. I hned poté jsou zavražděni stovky dradžů, ze strachu, že by jejich řady mohly obsahovat více Faceless agentů. Odplatu zařídil syn Lorda Orloka, Kaegil Orlok. Zahájil útok na Delaky kontrolovanou nejdůležitější zpracovatelskou továrnu na Prometium s názvem Drypus. Po tomto incidentu se již nedalo říct, že válka mezi oběma klany je tajná. Rozsah masakru upoutal pozornost Lorda Helmora. Na oba rody uvalil oficiální nemalé sankce. Až tato událost prozatím mě přinesla klid mezi oba rody. Je otázkou, zda nesměřitelnost obou rodů a jejich vzájemná pomstechtivost zůstanou zakopány pod prachem pustiny a žádná další bouře je neodkryje. Což není úplně snadné, neb nedávná třídenní přestřelka v baru u šesti klanů v Dust Falls započala tím, že jeden z členů orlocké hlídky z Ashroads začal střílet po jednom z klientů baru pouze proto, že byl plešatý. Pokud jde o ostatní klany, zajímavostí je, že Orlokové jsou ve velmi dobrém vztahu s matriarchálním klanem Asher. Jsou totiž známí velmi dobrým zacházením se ženami. Aktuálním bosem celého rodu je Lord Morrow Orlok, vládnoucí ze své pevnosti známé jako Crucible. Ta je vystavená na původních troskách kosmické lodi, nalezené v pustině Olandusem Orlokem. Další rodiny, Kamund, Cinderjack a Merdena, stále patří do klanu Orlok a zůstávají u vedení oblastí, které bylo rozčleněno už po ukončení Velké rebélie. Říká se, že paže Goliášů jsou silné a nebezpečné, dokud však nezemřou. Poté je z nich jen hrouda masa. Orlokové jsou ta horká krev, pulzující v žilách silných paží, dávající jim život. Tvrdost, neústupnost a loajalita jsou schopnosti, které vám zajistí úspěch. My jsme stejně tvrdí jako popelové cesty, které strážíme. A stejně nebezpeční. Vždy se ale ujistěte, že vaši společníci mají stejné vlastnosti a můžete se na ně spolehnout. Jen takový vás mohou podpořit.
abyste mohli vystoupat až na vrchol. Bretta Freddan, Boss Kingu, Netway Riders, klanu Orlok. Chtěl bych za sebe i své kolegy velice poděkovat našim patronům na Startovači. Jejich štědré příspěvky nás dlouhodobě podporují v naší tvorbě. Mnohokrát děkujeme mistru Makajsonovi, Kubekovi, Tyrusovi, Morituri 83, Barikovi, Karaty, Cezar Martinovi, Zlomenému kladivu, J. Prokopovi 73, Galovi, Emeldir, Velkýmu Danovi, Karsovi Amínele, Todovi, Exdeovi, Marianu Jelinkovi, Aisukirej, Miroslavu Ševčíkovi, Garentorovi, Deskofobii a Mirkovi Kodadovi. Jste motorem tohoto projektu a máte vděčnost celého týmu Rohaté kostky. Ještě jednou mnohokrát děkujeme. Nyní už však nezbývá, než se rozloučit. Přeji příjemně strávené chvíle u vašeho hobby, pevnou ruku při barvení a šťastné hody na stole. Chceme podcast neustále zlepšovat. Budeme proto rádi za jakýkoliv nápad či komentář na Facebooku, Discordu nebo nám napište e-mail. Najdete nás na Soundcloudu, Spotify, iTunes nebo YouTube. Budeme moc rádi za šíření našeho podcastu, protože nikdy nevíte, koho to může zlákat do světa Warhammeru a rozšířit tak naši českou herní komunitu. Mnohokrát vám děkuji za pozornost a nechť vám jsou bohové kostek nakloněni.